Cože jsi říkala? Ať pustím ten banger? No tak jo. Kola se točí, kluby hoří jako láva, to ruce není cvího a v kelímku limoná, stejče na stole vodní kanča marihuana. Dobré ráno, máme 29.3. a já vás zdravím u pravidelného vlogu po 4 měsících. Mezitím, co jsem slíbil, že budou pravidelné vlogy, tak se nám stihla narodit dcera, dopsal jsem album a přestěhovali jsme se do rodinného domku. Všechny věci dneska proberem a já jsem teďka vychytal takovou 10-minutovku, kdy je malá nakrmená, Deňa odjela. Ona se směje ze spaní, ale kouká, takže využiju toho, že mám chvilku, dokud aspoň mě nepotřebuje a řekneme si nějaký novinky. Jak jsem říkal, přestěhovali jsme se a vzal bych to postupně, takže ukážu vám pak tak nějak, jak bydlíme, je to tak v 80% zabydlený, ale to důležité, co potřebuju říct, je to, že je dopsaný album a aktuálně se dodělává klip. Klip na track Princezna, je to deep houseový track, zítra vychází v 6 večer na hlavním kanále, o půlnoci bude online na Spotify, iTunes a všech streamovacích platformách a zároveň s ním vychází i celý album. Album, jak už je zvykem, tak nevyjde na YouTube, bude tam jenom ten klip, bude to jenom, myslím, že na YouTube Music. A pokud si ho chcete pustit, tak je to na Spotify, iTunes a všude takhle, jako to dělají ostatní. Ke všemu určitě nebudou klipy a je tam tuším 7 nevydaných věcí. Takže pokud toto nechcete přijít, tak dolů házím link na Spotify, nebo tam jednoduše napište ERF a vyjede vám to. Byla by škoda o to přijít, jsou tam za mě skvělý tracky a pracoval jsem na nich dost dlouhou dobu. Přecházíme ke mně do pracovny. Jestli jste viděli poslední vlogy, tak moje studio jsem zrušil. Bylo to z toho důvodu, proč jsme se stěhovali. Jsme normálně v nájmu i teďka, asi znáte ceny nemovitostí pozemků, takže nesmysl teďka stejně něco brát. A nám docela napálili na bytě poplatky, jakože třeba o 100% navrch. A do toho mě o inflaci zvedli i to studio, kde jsem byl předtím s Albím, ten odešel, takže jsem vlastně za obojí platil úplný nesmysl. Poslední půl rok to byly fakt jako, bylo to zbytečný, tak jsem si řekl, že asi bude lepší jít do baráčku, který máme za stejný prachy. A voilà, tady teďka bydlím, tohle je moje místnost. Mám to tady mega rád, přepnu kameru, ukážu vám to, jak to vypadá z mýho pohledu. Yes, mám zataženo, kdyby náhodou někdo chtěl zjišťovat lokačku, což se nám vymstilo na minulém baráku, tak takhle to vypadá večer, ale je normální den, je asi 11 ráno. Tady mám pracovnu, teprve se sem budu zapojovat svůj mic a další věci, abych si mohl dělat demíčka. Tohle je hodně provizorní, ale co provizorní rozhodně není, je tady ta moje aktualizovaná sbírka bot. Na to možná rozsvítím, to bude asi lepší. Yes, nejsou tam by the way všechny boty, jsem zjistil, protože jich mám ještě asi 10, ale už mi došly boxíky a zakrylo by to nahoře platinu za Jimmy Fine. Takže to ještě pak nějak aktualizuju, ale ta sbírka už se, jo, tak tohleto koleno už není fresh. Sbírka se hezky rozrostla a mám z toho radost, ale to si můžeme když tak ukázat v nějakým z dalších videí. Takže tady aktuálně pracuju, odsaď budou vznikat nový tracky a miluju to tady, je tady hrozně dobrý vibe. Rychlejček, jenom jak jsme na tom. Vidím tam oko. Ta nespí. Tak tomu dávám 5-10 minut, ale nevadí. Aspoň zběžně můžu ukázat, jak je to tady. Tady to ještě není tak dokončený. Co nechápu, že prošlo. Pořídili jsme hezký stůl židle, z toho mám radost. Nechápu, že prošlo tohle. Tohle byl můj obraz, který jsem, mám ho na zakázku, myslím, že jsem ho taky už ukazoval. Je to poslední večeře, akorát udělaná do trepu. Strašně cool obraz a je fakt obrovský, on má nevím kolik, to je 140 na 100, myslím, že. A Deňa dovolila, že bude tady v jídelně. Jakože nedokážu tomu uvěřit. Fakt jsem nečekal, že něco takového projde, ale stalo se to realitou. Tady jinak máme obejváček, tady ještě chybí nějaký věci, tady se valí nějaká rohoška. Nazdar, bejku. Ve dne spíme, v noci budíme, co? Tak to mají kočičky rádi, jest, to jsem moc rád. No, tady ještě bude nějaký stolek, ale jinak tady je to víceméně zařízený. A na co jsem obzvlášť pyšnej, je tady ta teráska, kterou jsme nově zařídili. Stavili jsme tu pergolu a koupil jsem mi nový nábytek, fontánku, let's go, grill, už se strašně těším na léto. Tuhle kouzelnou věcičku si beru s sebou do pracovny. Oh. Tam je to hodně divoký. To je prostě noční můra tady to. Prosím, Nelly, ještě chvilku.
Chtěl bych sdělit něco o tur a o trecích, ještě než se zbudí. No nic, jdem to hecnout. Co jinak říkáte na tu růžovou, co mám na hlavě? Chytlo úplně geniálně, co? Jsme tam reálně vylili celou pixelu, tý crazy color, nebo jak se to jmenuje, a vůbec to nechytlo. Nechápu, prostě občas někde nějaký tón a na tomhle se to ani nejde vidět. Takže zůstává blond, malá spí. Jdu vám říct tracklist, pokud jste se ho nevšimli, dával jsem ho pod poslední příspěvek na Instagram a vypsal jsem ho tam do komentu. Takže z tracků, co ještě nevyšly, tak vychází Princezna. Na to vychází klip zítra v 18.00, jak jsem říkal. A na albu dále budou track Děti milionový, VIP, který jste všichni, nebo spousta z vás to o tom psala jako Mary Jane, takže jsme to tam dali do závorky, aby to bylo dohledatelný. Za mě je to mix vlastně dvou tracků dohromady, protože původně jsem napsal to VIP a měl jsem rozepsaný text na Mary Jane, který byl zvlášť. A pak jsem si řekl, že to vlastně můžu spojit do jednoho, takže je to zajímavý, je to delší track, mám pocit, že je to nejdelší ze všech, že to má asi 4 minuty. A ten tam teda bude taky. Pětka je Panama, můj oblíbený. Vůbec třeba neposlouchám takovejhle jakože rychlejší styl, ale ten track má strašnou energii, jakože extrém, to když si pustím jednou, tak to chci slyšet třeba 5x potom. Uvidíte sami, doporučuji, jestli si budete album pouštět hnedka po půlnoci, tak nepouštět si tady ten track úplně jako poslední, protože fakt má zajímavou energii a nebudete potom chtít spát. Má to opačný efekt. Pak tam jsou tracky, co vyšly, a je tam Italiana, Nadzemí a Ticho před bouří. Doufám, že jsem na nic nezapomněl, takže nějakých 6-7 tracků, které jsou unreleased. Ticho před bouří je track, je to zmíněný i v tom textu. Je to track, který jsem psal s Nelly, protože když přišla z porodnice, tak jsem si poslouchal beaty, protože jsem zrovna rozepisoval tohle album, což bylo nějak začátkem prosince. A tenhle track jsem věnoval jí. A ona vlastně byla celou dobu u mě, psali jsme ho asi 2 nebo 3 dny, protože s dítětem vedle sebe, kterýmu je týden nebo 2, tak se moc nedá psát. Každopádně psali jsme to spolu a strávili jsme na tom dohromady třeba 6 hodin. A mám na to krásnou vzpomínku. Tenhle ten track uzavírá celý to album. A je jiný než ty ostatní, proto je i na konci, takže to je taky jeden z mých určitě oblíbených tracků. Těším se, až to uslyšíte. Velice nadějná věc. Můžu ještě mluvit o tour. Určitě jste zaznamenali, že bude tour, která se blíží, dneska je 29.3. a už skoro za měsíc nebo za 5 týdnů startuje. Jsou tam města, opět link bude v popisku, dával jsem to hodněkrát na Instagram, ale pušovat to budeme až tenhle ten měsíc, protože se to blíží. Aktuálně je u většiny měst vyprodaná první vlna, takže pokud si řeknete den před akcí, že byste tam chtěli, tak to nebude za tak dobrou price, jako je to teďka. My aktuálně už nacvičujeme novou show, máme za sebou asi 3 zkoušky, dorazily i Nýry, což se hrozně těším, protože na prvním koncertu já jsem absolutně neslyšel, co jsem rapoval, protože byl skvělý vibe, byli jste hrozně hluční, ale zároveň já jsem neslyšel třeba ani tolik beat, takže jsem se kolikrát ujel malinko. To jsme pořešili teďka tím, že dorazily i Nýry a zároveň jsme do show zařadili taky asi 4 nebo 5 nových tracků, trošku jsme to přeskládali. A strašně se na to těším. Má to zase o něco jinou energii. S tím, že pokud jste nezaznamenali, tak tady na tom postu, je to nějaký asi 5. post u mě na Insta odzadu, tak jsou vypsaný data a města. Začínáme Olomoucí S klubem, Bratislava, Plzeň, Brno, Hradec, České Budějovice a zavíráme Prahou. S tím, že jsem ještě teďka kejvnul na Starfest, který nám zajistí to, že budeme moct vystoupit v Ostravě, kterou jste si hodně psali. O tom ještě určitě řeknu na Instagramu zvlášť, ale bude i Ostrava a bude ještě jednou Praha a ještě jednou Brno, jenom v jiných datech a není to vyloženě moje tour, ale je to prostě jenom živý vystoupení na velký akci. Takže to se ještě rozroste. Každopádně, tady ty data, doufám, že uvidím vyprodaný kluby, protože to, co vám přivezem, tak je nesmysl. Strašně se na to těším. Těší se celá moje crew. Čekněte si feláky, jestli mají nějaký z těch dnů čas a doražte. Co se týče merče a fyzických CDček, tak to vyjde ještě dřív než samotný klip a než samotný album a bude to zítra ve čtvrtek ve 12.00. Takže pokud chcete chytit svoji mikinu, protože jsou to limitky, je to myslím, že dohromady 200-250 kusů, jsou 2 typy, tak ve 12.00 tam naskočte, ať chytnete svoji velikost. A CDčka budu podepisovat a tam mám takový secret info, který asi nebudu dávat nikde jinde. Pokud zaplatíte kartou, abych měl jistotu, že to vyzvednete, můžete do poznámky napsat vaše jméno, já vám to věnuju.
bude to fungovat jenom ten první den, pak už se s tím dělat nebudu. Každý CDčko bude tak jako tak podepsaný, ale pokud chcete mít věnovaný, tak tam stačí napsat vaše jméno nebo přezdívku. Hele, podepiš mi to takhle, zaplatit to kartou a těch prvních, nevím, 200-300, prostě to, co přijde za to odpoledne, tak budu podepisovat takhle. Takže to máte jenom takový secret info, kdybyste chtěli pořizovat. Jinak pokud budete kupovat CD, budu hrozně rád, budu i na akci určitě. A každý bude podepsaný. Jo, je to nějaká forma podpory. Vím, že v dnešní době už si CDčko nemusíte pořizovat, že to máte všude skoro za free, pokud si třeba neplatíte ani Spotify. Ale vážím si toho, takže každý kus bude ode mě osobně podepsaný. A jinak doufám, že něco takového uvidím i na novém CDu. Protože si myslím, že třeba oproti minulýmu, který je za mě super, ale bylo takový víc deep třeba na témata, tak tady jsem si fakt s tím trošku jinak vyhrál. Je to úplně o něčem jiném to CDčko a doufám, že tam aspoň jedna platina padne třeba do konce roku. Bylo by to skvělý. Protože hádám, že nechcete, aby tady ta stěna byla takhle prázdná. Tady už je jasný, že přibude platina za diamanty. Ono se totiž letos se měnila se minimální částka pro to, abyste dostali platinu. Ještě do minulého roku, já to otočím. Do konce minulého roku, pokud jste chtěli mít platinovou desku, což znamená celý album, tak je to za příjem tržeb z fyzicky prodaných desek i ze streamů nad 1 000 000 korun. Jak jste hitli 1 000 000 prostě na obratu, tak máte platinu. Já mám 2x, takže tady to album hitlo prostě dvojitou. A pokud to bylo na tracku, tak to bylo za 100 000 na tržbách, což bylo ale vzhledem k tomu, že se rozmohlo hodně Spotify a prostě YouTube docela dobře platí poslední roky taky, je za ty tracky, tak bylo hrozně easy to získat. Vám vlastně stačilo na platinu, abych to dobře spočítal, ale myslím si, že třeba 2 nebo 3 miliony views na YouTube a měli jste prostě platinový track, takže pak se není čemu divit, kde to je, jo, tady. Že je mi fajn, má 7x platinu a to už kdybychom to aktualizovali, tak si myslím, že je teďka aktuálně tak na 10. A například Dopis z lahvy má taky 6x platinu. A já jsem si zbytek těch tracků nedělal, protože je to zbytečný mít to ověšený, ale oni to teda letos, jak jsem říkal, tak letos nebo nějak na konci, na přelomu roku, jsem říkal, hele, tak co ty diamanty, šel jsem do Universalu, těšil jsem se, že bude pořádná platina. Kroutí se nám tam. Ještě minutku a už se těším, až vám ji zároveň ukážu, už se těším, až se zbudí. Říkám, hele, tak na kolik platin to máme, že jo, diamanty. A oni, no kámo, úplně to nevidíme, protože oni to zvedli a místo toho, že za 100 000 obratů byla platina, tak teď je za 400, doufám, že se nepletu, že si to pamatuju správně, ale za 400 000 obratů je platina, což jakoby na to už potřebujete docela dost views. Myslím si, že diamanty došáhnou určitě na jednu, to by měli, protože to má na Spotify, nevím, 4,5 míče, na YouTube něco taky takovýho, takže by to asi vyšlo, ale rozhodně tam nebude vyset jako 5x platina, jak jsem původně čekal, že třeba bude. Ale to nevadí, aspoň je to aktualizovaný a dává to dost víc smysl. Tak to je jenom taková zajímavost, že se to letos změnilo a od teď, kdo bude mít 5x platinu, tak je fakt bůh. Kdo má děti, asi ví, ale v momentě, kdy takhle vyplivne dudák a otevře oči, konečná, ale tohle jsem viděl reálně asi po druhý v životě, že ho vyplivla a spí dál. Jinak kdo by si pamatoval to koťátko, tak docela vyrostlo. Mám 190 cm, by the way. Utíkej, ty vešáku. No jo, jsem tě zbudil, co? Blbej pocit, viď? Hlavně, že ty mě budíš, vole, každou noc. Ale jo, seš hodnej kluk. Dyď jo. Musí se to vyvažovat, víš, jednou ty mě zbudíš, pak naseru já tebe. Tak to prostě na světě funguje, yin-yang. Halo, halo. Myšičko. Kdo pak se nám to zbudil? No kdo pak se nám to zbudil, lásko? To jsi teda spala dlouho, přesně 25 minut. Gratuluji. Tak jdeme mrknout do plínky a půjdeme něco dělat, co ty na to? Jo?
Už je hrozně velká. Yes, ale vyspala se dobře. Yes, nebrečí. To prostě člověk pozná. Buď stane a rovnou řve a je to takový horší. A nebo takhle má aspoň v sobě trošku nabitý dobrý energie. Nelince zítra budou 4 měsíce a jediná objevená superschopnost, co zatím má, je sundávání ponožek. Speciálně tady tý na levý noze. Prostě kdykoliv je dáte a můžete tam klidně přilepit, tak ona to sundá. Takže jsem rád, že jsme objevili první superschopnost a uvidíme, co přijde dál. Jsme zůru, máme docela dobrou náladu. Neli většinou, když se vidí zrcadle, tak povídá. Teď já se bude teda rozstilovat trošku telefon. No tak něco řekni. No řekni něco. Řekni ahoj. Co? Jinak nevím, kolik teďka měří, ale mám pocit, že na 3 měsících měla 62 cm, což znamená, že bude asi vysoká docela dost. Je to na holčičku lehce nadprůměr. A co bych ti tak obtěžkal, tak si myslím, tyjo, že budeš mít tak už něco kolem 6 kg určitě. Takže prosperuje, Déňa kojí, což jsem hrozně rád, že má přirozenou stravu, protože já už jsem byl mezi tím, co se malá narodila, tak jsem jednou měl opar. Já na to docela trpím, třeba jednou do roka. A jednou jsem byl nemocnej, taková ta chlapská, trošku horší rýmečka. To a ty jsi zdravá, chci říct zrovna. To ne, nemáš teďka simulovat, že ti něco je. A Nelly to ustála, Déňa to taky ustála a myslím si, že zrovna imunitu bude mít asi po ní, protože jí nic nebylo a to prostě jsme byli v bytě v 3KKčku a stejně tam u mě musela občas bejt, protože jsem na týden lehnul a mám hroznou radost, že má takhle dobrou imunitu a že je zdravá. Musím zaklepat, ale je to tak? Tak něco řekni. No. Jinak tak o 2,5 měsíce už je to s těma miminama lepší. O něco teda, zatím to ještě furt není ono, ale aspoň už vnímá, když jí něco říkám. Že už to není jenom NPC prostě malinký, který nic nevnímá, ale už prostě reagovala na nějaký věmy od třeba 2, 2,5 měsíců a teďka už si spolu normálně povídáme, že jo. Pozná se v zrcadle a normálně i hodně zpívá, ale to ne teďka asi po probuzení. Ale už je to veselější, už když jí říkám nějaký fakt blbý joky, tak se jim směje, umí ocenit můj humor, což jsem hrozně rád. A párkrát se nám přetočila, což už nějaký děti můžou klidně asi od těch 3 měsíců. Zatím ona většinou, když je na bříšku, tak se třeba přetočí na záda. Ale jinak je líná, takhle jak je vyflexená teď, tak to je vlastně její ideální stav. Prostě aby ji někdo ideálně takhle měl u sebe, nosil, staral se o ní a ona jenom tak chillovala. Takže myslím si, že geny se nezapřely. A půjdeme na bříško, půjdeme něco dělat trošku? Co? Půjdeme něco dělat? Zaspíváš nám něco? Jo? Zaspíváš? Jo? Tak ještě něco. No řekni. Co to tam je za mimino? Co to je za mimino? Jsi veselé mimino? Může si teďka vyřídit SMSku? Zvládnete to bez něj? Jo, no tak paráda. Cože jsi říkala, ať pustím ten banger? No tak jo. Z kola se točí, kluby hoří jako láva, to ruce není cíko a v kelímku limonáka. Vysvejče na stole vodí ganja marihuana, ganja marihuana. A zase usínáme v náručí, když město spí. Po zádech lezem mráz, když se probouzí. Všechny noci zrany zdraje. Je mi fajn, a jestli někam přijdu pozdě, pro mě není podstatný. Chci spát, nevím, jak to vidí ostatní. Všechny minuty, co odložím, jsou posvátný. A teď ty, je mi fajn. No, zpívej refrén. Přesně tak, ještě zpívej. Je mi fajn. No teda tobě to jde, hele, na necelou 4měsíční holčičku jsem velice spokojený. Ty malý kombo. A ještě poslední věc, už umíme toho placáka? Tak, placák. Placák. No, no placák, no dej mi ho. Placák.
Placák. Stále na tom pracujeme, je to na spadnutí, ale placák ještě, nebo jo? Tak placák. Placák. Ne, ještě to tam není. Dávám tomu 2 měsíce.